Zdravím vás u dalšího videa, zase si zahrajeme tady Dead by Daylight a dneska si vezmeme nevím koho. Koukal jsem tady na Mac, ale mám tady ještě další postavy, které by měly Legacy Prestige. A tak bych si chtěl vzít jednoho z těch pěti, kteří měli možnost získat Legacy. Já mám u všech prostě Legacy tuhle tu horní část právě takhle zlatou. Nejvíc to je asi vidět tady na Dwightovi. Mac je super, protože máme ještě prestižovaný tohleto a tahleta čelenka je úplně boží. Pak tady máme Claudette, která není vůbec vidět, protože je tmavá jak prase. O, tady máme Jakea, kterého jsem... Na něm nemám ani perk, to je strašný, jako to by byla výzva nedodizírných následků. To by mohlo dopadnout hodně špatně. A pak tady máme Niu. S Terou tady mám Hope. Stejně nakonec jako se budu snažit o to, abych splnil quest healování, protože za poslední videa, kdy se o to plnění snažím, tak jsem nesplnil ani ně. No jo, jsem prostě strašně špatný. A Jakea jsem, bych řekl, ještě nehrál, přeci jenom, a zároveň u něj fakt nemám žádný perk, takže to bude opravdu výzva, takže proč se do toho nepustit? Doufám, že u něj mám aspoň, tak já nic už jsem chtěl říct, nemám. Hold, co se dá dělat? Budu úplně nahej a uvidíme, zda se mě bude dařit. Takže mě držte palce, jdu na to. A jej, máme tady Macmillan. A my si jdeme rozsvítit nějaký generátor, protože já u něj určitě budu naplno svítit. Tam máme generátor, doufám, že to nebude žádný kemper. Abych řekl pravdu, tak jako tohle je po druhý, co zkouším natočit tohle video. Poprvé to dopadlo docela fiaskem. Začal jsem, 5 sekund, killer byl u mě, byl jsem, kde nic nebylo, položil mě, donesl mě, protože měl Iron Gas kamkoliv, vykempil mě a zároveň týpci mě šli zachránit a co se nestalo, všechny je položil pode mnou. Takže to byla rychlá hra, energická a úplně jsem z toho rejžinul, takže klídek a teď musíme udělat nějaký výkon. Nope, teď zatím se zdá být dost klid. Tamhle někdo jde. To vypadá na krev, takže to je nějaký prestižovaný týpek. Ty bylo to světlej. To je takový děsivý hodně, jako tamhle ten týpek, co tam chodil. Zatím se zdá jako docela klid. Killer je buď AFK, anebo je úplně mimo. OK. Ten killer ještě nic neudělal. Vypadá to, že je to opravdu AFK killer. Je, ne, není to Avkiller. Je to Freddy. Už vidím, že dva lidi spějí, no, tak už je tam hantí. Tak, máme první generátor. My pojďme co nejdál od něj, protože ten týpek určitě přijde sem. A tady máme druhej. On šel tamhle podle mého. Nejdu mu naproti, že ne? Já tak trošku svítím, takže jako... Posvítím mu na cestu. Špatný je, že asi budu víc vidět přes tu mlhu. O, tady už do toho buchnul? Ne. Tam už típek nějaký utíká. My ale v pohodičce tady doděláme ten generátor. Nemusíme se ničeho bát, zatím nikoho nemajznul. Tam máme když tak totem, takže pak když tak se můžeme vrhnout na něj a můžeme v pohodičce dál pokračovat. Zatím to vypadá, že jsme celkem v pohodě. Už máme dokonce 3 generátory hotový. To vypadá jako, že by to spíš ten killer mohl ragenout, protože fakt se mu vůbec nedaří. Zatím se teda jenom uspává ty lidi. Zatím fakt nikoho nemlátí. Buď to za něj vůbec neumí, anebo může mít třeba daily, že má nějaký ty lidi uspat. A už nám další se probral. My tady v tom mači nebudeme mít vůbec žádný body. Jak teď mám udělat nějaký body? Jako tady v tom mě dá jako tisícovku, já snad jdu na ten totem. Jdu na něj, určitě. 600 bodů se hodí. Je to víc, než dostanu za tamhle ten zbytek. Je to tady krásně mezi bedínkama.
Tak, to je poprvé, koho, že někoho majznu. Nice. A zvedne ho. Mohli bychom ho asi sundat, ne? Pojďme se chaseovat. Nebudem sraby, pojďme na to. Kam ho pověsí? Tamhle jo, ok. Já to zkusím. Třeba tam u něj nebude. A nebo jsem se zmýlil? Půjdeš za mnou nebo za ním? Zdá se, že půjde za mnou. Jo, jde za mnou, nice. Nejde za mnou, nice. Akrát by to chtělo najít ještě nějakýho survíka. Aby mě probudil. Tady někdo dělá generátor, nebo jsem ho udělal takhle já. Já, aha. Hlavně nenápadně. Já nevím, kde je. Dělej! Ty bastarde. To byla blbost. To byla blbost. Díkám k těm paletám tamhle. Tady máš stun, ty bastarde. OK. Já jdu tamhle, určitě vevnitř bude nějaký generátor. A já bych ho potřeboval odbouchnout. Je tady něco? Ne, už je rozjetý. Kde jsou nějaký survíci? Že by mě třeba probrali. Haló? OK, už dalšího majznul. Já bych potřeboval něco, co je nerozjetý. Tady je, nice. Pojďme na to. Rychle mi hodí generátor skillček, abys mohl dále zase někoho zachránit. Šup. On sem půjde. Tyjo, to byla rychlá záchrana. OK, nice. Povedlo se. Hele. Do prčic, on tam furt je. Víš co, já jdu k tomu generátoru. Zdá se, že je tam chaseuje. A asi tě... Jo, jdu spát a jdeme odsaď. Jde po mně? Nejde. Tyjo. Špatný, že jako... Já si proti němu moc nedovolím. On je fakt nebezpečný, ten killer. Když spíte. Tamhle genoš? Jo. Nice. On do něj bouchnul, to je bastard. Je to poslední generátor, který bychom mohli toho, tak mě pojď probujat. Šup. Nice. Tak, a on by mohl jít? Dobrý. On je už vyleč. To, takže můžeme tady společně udělat generátor a utíct, protože bych řekl, že už bychom mohli mít body na to, aby jsme dostali pip. Za tak rychlou dobu jako uspal oba, jo. To je fajnšmekr. Tyjo, co pak to tam máme? To je rozbitej totem, ano, mnou. Kde jsem? Nejde. A tenhle ten... Já jdu třeba zničit ten totem. On má... OK. Mě zajímá, jestli má Noeda nebo ne. Vím, že tam je východ teda. Kam s ním jde? Hele, hlavně nenápadně. Oh, on se od, z něj dostal, super. Teď jenom rychle otevřít tu bránu. A doufat, že nemá perk, který zabraňuje útěku. I když to by musel někoho pověsit. Dobrý, zase, že tamhle ten dostal heal. Ježiši, ten má oči. Ten má ale kukadla. Otevřeno. Nice. Ještě se musíme postarat o ty dva. Hej, hej, hej. A kde je ten týpek? Jo, ty tady máš bedínku. O, on mě uspává do prčic. Má Noeda? Já bych to nerad zjišťoval, jako jo.
Pojďte mě někdo probrat. Nemá Noeda, dobrý. Oh. Vedle. Ty jsi ale vocas. Ale blokni ho. Blokni ho. Nice, to by mohlo vyjít, ne? Hodně healnou, dělej. Šup. No tak, healni mě, ne? Dělej! No tak, šup. Bude to? Ježišmarja, tak na tebe kaštu, ale. Mě ani nevýhluješ. To je bastard, jak to tam kempí. Můžeš mě healnout? No tak. Ty nemáš self-care, jo? Nebo ty tě můžeš healnout, ty tebžoté. Dělej! No, healni mě, no. Dělej. Ty si dáš body, ne? Proč bys to nedělal? Já potřebuju tamhle toho chudáka. A když tak pokaž skillček, jestli nějaký budeš mít, prosím tě. Máš tam nějaký skillček? Nemá. O, on ho dal do basementu. Ahoj. Já nechci jít do basementu, ale to je blbost. Ani že máš self-care, viď? Dělej! Oh my god. Dělej, rychle mě vyhýluj. A pokaž skillček, prosím tě. No tak šup, hýlněte mě oba, šup. Hýluj mě, ty idioté! Nice. Nice. To se povedlo, ano. Někoho uspává. No tak, hýlněte mě. To je v prčicích. Hele, všichni jdeme. Jdeme tam. Já tam jdu. Blokujte! Za každou cenu blokujte! Doufám, že to vyjde. Nice! Co to je? Taková zvláštní mlha. Neříkejte, že jsme utekli. Neříkejte, že se nám to povedlo. To by byl zázrak, tyjo. Tak co? Ještě jeden tam žije. Dělej, uteč. Jo, uteče, dobrý. To je dobrá záchrana, tyjo, na poslední chvíli. Tyjo, 22 000 bodů? Vždyť já nemám perky. No jo, no. I takhle to jde. Teď si jde vezmeme koho pak. Jsem zvědavý, jestli jsem aspoň část toho questu splnil. Mě nikdo nenechává healovat, všichni jsou prostě hamty, hamty, ať mám víc než tamty a já neudělám vůbec nic? Sakra. No jo, tak si zase vybereme někoho. A chci už splnit ten hloupý quest. Farmička. A řekl jsem si, že si vezmu druhýho týpka, kterého jsem starška ještě nehrál. A to je Dwight. Dwightíkovi jsem vybavil jeden perk, abych aspoň něco měl za ty bodíky, co jsem teď nahrál. A dostali jsme kolem Spirit, takže nebudeme tolik plašit v rány, ale uvidíme, jestli nám to k něčemu bude. Tady už někdo dělá generátor, tak se k němu pojďme přidat. To vypadá jako Jake. To jsme dva. Kdo tady teď robí? Jak vypadáš, týpku? Ježiš, ty máš červený brejle, ne? OK. Jo. A zavři tu hubu, když si něčemu divíš. Nebo když tady opravuješ generátor. Hej. Koukej na generátor, když ho děláš. OK, viděla jeho, nice. Cože? Ona má addon, že pokládá na ránu. Děláte si srandu?
Na teď jsem měl buď velký štěstí. Proti tohle máme jako hrát jak? Oh, nice! Ničelý perk. Ničelý perkitos. Ona s ním půjde sem určitě. A tady vůbec netuší, že tady jsem. Takže bych ho mohl zachránit. Zkusu týct. Ona stejně půjde po mně, protože... Má ten addon, hloupej, do prčic. Tenhle ten týpek chodí tam kvůli mě, no. A ten hák. Já ale musím co nejdál, protože si má nějaký ten addon, že pokládá na jednu ránu. Tak tam fakt nechci bejt. O, tady někdo rozdělává druhý generátor, takže pojďme ho udělat. Aby jsme ji nějakým způsobem odlákali a aby jsme udělali dva generátory, aby jsme náhodou utekli poklopem. Dělej, byle. Už jenom chvilka. Tak, já to zkusím oběhnout. Ona sem totiž půjde. Akrát sem půjde blbou stranou. Ježiši Maria, nekempy ho, prosím. A okej. Okay. Ty vogo. Jo, má ten addon. Dělej, zachraňte ho, utíkejte. Hele. Já se tady rychle healuju. Pomůže mi někdo? A nebo na mě kašlete? Ty mě kácej úplně z vejšky, tyjo, na mě kácej. Halo, pomožte mi. Dělej, pojď, pojď, utíkej. Run, Forester, run, přeskoč to rychle, klidně, dělej. A healni. A utíkám. To byla akce. Tam ten už je mrtvej, což není dobrá zpráva. A to, že má sekírky, co dávají na ránu, to je docela trošku OP. Pokud umí hrát Counter-Strike, tak jsme úplně v hajzu. A že ona nemá třeba Nurse Calling, že ne? Hlavně nenápadně se tady healnu. Škoda, že ten quest není prostě healni sebe. Proč mám healovat ostatní, když to nechtějí? Tak. Tamhle generátor, tady ten už je rozetej. Že to zpívání je na 48 metrů, takže ji přece jenom uslyším, když náhodou tady něco kvákne. Ale musím nějak utíkat někam tamhle nejlépe asi. Tyjo. Nebezpečnějšího killera jsem neviděl. Jako neměl jsem schazovat paletu, to byla ode mě hloupost, to samozřejmě uznávám. Za první jsme přišli o paletu, za druhý byla úplně k ničemu. Jenom jí dala stovku, takže zas tak k ničemu nebyla. Doprčíte sem. Asi mě viděla. Ale no tak, na mě vidí. Ne, nebudeš na mě házet nic. Ou, to jsem. Ty to prčice, Godfagot. Ty mrcho jedna. A jdu do basementu. Jako tohle je strašný, ty kráso, jak tohle jde. To je perk, že bych brečel, tyjo. A že k tomu má... No tak teď jsem úplně v hajzlu, protože z basementu já se nedostanu, když má tenhle ten perk. Nebo addon. Ach jo. Ježiši Maria.
Tak jo, teď budete koukat na mě krásných kolik 30 sekund, že tady budu viset. Vůbec nikdo se o mě starat nebude, protože to nemá smysl. Koukám, že tamhle dva týpci dělají dva generátory, takže je nedělejte. Já vám dám čas. Ona tam jde, neřkej. Neřkej, že po tobě jde. To není možný, jak po vás může jít. O, my jim hrajeme s nějakým rucákem, co pak to má za nick? Počkej, vaj. Co je vaj? Vaj. V? Jak se čte? Rusky Y. Nevím. Blia. Jau. OK, je to tady. Už budeme radši mačkat. Vidíte, ona prostě kempí. No, asi nekempí, ale jako tímhle tím prostě mě nemají šanci zachránit. O, ona položila někoho jiného. Za každou cenu utíkám. Je mi jedno. Všechno. A co nejdál od basementu, už tady znova nechci bejt. Ty mě chceš healnout? Nechceš. Ale já bych potřeboval healnout. Ježiši, neřvi, dvajte. Ups, přešli jsme o jedinou naději na heal. Teď už jenom někoho najít. Tam je nějaký generátor, tam by někdo mohl bejt, ne? Tak ne. Tak ho pojďme dělat, když už se nemůžeme healovat. Vypadá to, že máme jednu mrtvolku, všichni jsou pomlácený. Což je zvláštní, protože sakra nesundává těma jej. Já mám slyšiny. Ajajajajajaj. Tohle není dobrá situace. Chtěl by to empatii, abych aspoň viděl, kde jsou ty týpci, abych k ním mohl dojít a healnout je. O, ona měla decisive strike. Nice. Jako ta hra už jako trvá moc dlouho na to, co má vybaveno. Doufám, že někdo dělá druhý generátor, aby jsme to popli za současně a vypadli vosaď. Jestli teď, když prostě jsou všichni bouchnutí, chodí jenom sekirkou, což je pro ní špatná zpráva, protože jako lepší je, když vrhne tu sekiru, než když někoho mlátí. Ještě kousek. Nice. To se povedlo. Já tohle ten musím dodělat. I kdybych u toho měl umřít. Pojď. Ještě kousek. Nice. A jdeme otevřít bránu. Promiň ženská, ale jako... V boji jsou oběti. A zvlášť proti takovýhle potvoře. Jo, otvíráš. Nice. Jako tady tohle jako nebudu zachraňovat. To je úplná kravina. My se prostě healneme na zájem. Chtěl by se to healnout, ale na bezpečnějším místě, aby nás nahoru nesundala. Hej, pojď sem, pojď, pojď, pojď sem. No, pojď mě healnout, ty blbé, kam jdeš? Víš co, ty kráso, kam jde? Pojď mě healnout, vocasine. No, bingo, napadlo tě to. A já bych tě taky rád healnul, protože to potřebuješ taky. Splnil bych konečně jednu třetinu z mýho questu. A pak necháme toho rusáka umřít. Proč? Protože jako, jak proti tam tomu máme hrát, jako to je úplná blbost. Pojď. Pojď pryč, ty vocasy. Pojď pryč. Pojď pryč. Pojď pryč. Prostě. Kašli na ní. Ona si ho vykempí a nazdar. To byla strašná hra. Podíváme se, co všechno měla. Protože tohle to bylo fakt... měla pěknou sekirku. Může níst jenom 4 sekirky, ale sundává na jednu ránu. Máme mento na jednoho hráče posledního.
Začíná s 5 sekýrkama, protože si dá ještě k tomu navíc jednu, takže minus 1 plus 1, takže má 5. Pak má Hess Hunter's Lullaby. OK, skill checky, že tam lítají náhodně, anebo nemají vůbec skill check. Warning, sakra. Pakže když leze někdo do basementu, tyjo, divím se, že to ne, jako nevykempila mě. Mě měla v basementu, dokonce i někdo určitě musel bliknout, že tam vlez, ale nakonec to dopadlo dobře. A Beast of Prey, to ani nevím, jak to přesně funguje, no. Nebudeme se s tím to. Máme 12 000, utekli jsme, ona nakonec jenom taky 12 000, takže v pohodě. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud... Teď mě úplně vypadla slina. Pokud ano, rozhodně se časem můžete těšit na další. Děkuji vám za každou odezvu pod mými videí. A zároveň doufám, že se vám opravdu, jak říkám ještě jednou, tahle hra líbila za tyhle ty dvě světlušky, které jsem dneska hrál. Příště to bude možná killer, možná další survík, uvidíme podle questu, ale tenhle ten quest se nám strašně dlouho drží, jako nevím jak, jako co dál, no. Příště teda budeme moci hrát buď za doktora, anebo za dalšího Wraitha. Takže se mějte pěkně a ahoj.